Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska zase v kuchyni. Koupila jsem si všechny potřebné věci tady k tomu, co teďka právě budu vytvářet a budu teda dneska se snažit vyrobit cupcakey, takový klasický vanilkový. Našla jsem si nějaký recept, který se mi líbil a myslím, že není ani tak složitý, takže by se mi znát mohl povíst, protože jsem taková hatla. Takže uvidíme, co se povede. Každopádně měla bych na to mít všechny suroviny, aby se to co nejvíc povedlo. Takže už by to nemělo být takový fail, jako když jsem dělala poprvé takový ty cupcakey bez formy. Dělala jsem to jenom ve dvou těch papírových kališkách a bylo to... prostě se to celý rozjelo a vypadalo to strašně. Poleva byla ještě horší, takže teďka doufám, že se mi to povede trošičku jako líp. A esteticky jako taky líp. Takže jdeme na to. Takže jako první si teda rozehřeju troubu na 180. A dám teda normálně takový to. Já dávám vždycky pečení ze zvrcha i ze spoda. Já budu dělat teda z poloviční dávky, takže tohle, to co dělám, je teda dávka na 6 cupcakeů. Budeme potřebovat 125 gramů hladké mouky, 20 gramů polohrubé mouky, 50 gramů krupicového cukru, 1 lžička prášku do pečiva, troška soli, 30 gramů másla, 1 vejce, 100 ml mlíka, půl lžičky vanilkového extraktu, který já jsem teda nikdy nesehnala. A tak místo toho použiju vanilkový cukr. A aby to bylo víc ovoněný, tak tam dám tady tenhle ten citronový cukr. Takže já si všechno teda odměřím, první teda smíchám ty sypky. Maslo si dám teda rozpustit do mikrovlnky. Tak, teď si dám 100 ml mlíka. Já to teda asi naluju do toho masla, že mám docela hodně horký. Teď dám vajíčko. Tak, a všechno to teda naluju do toho a zamíchám. Tak doufám, že to těsto má vypadat nějak takhle, takový polotekutý. Tak, vezmu si formu na olfiny a dám si do toho tady tyhle silikonové košíčky, co mám. Já myslím, že to tady bude na víc než 6, bych tak jako řekla. Naplním tak o 3/4 asi. A vidíte, nakonec to vyšlo na 10. Tak a dáme pít asi na 25 minut. Takhle do zlatova, pěkně to na nich špejlu, vlastně teda jako jsou. Moje jsou, tak. Ty pěkný kopečky. To možná asi lehne ještě trošku. Jinak teda necháme je teda plně vystydnout, aby se nám na nich roztekl krém. A prostě musíme počkat, až to vystydne a pak teprve se vrhneme na krém. Jdeme na krém, už nám to tady pěkně vychladlo a já jsem zkoušela to i vyklápět a úplně krásně se povedly, jsou to takový
u komůrky, no ale je to pěkný, myslím, že budou dobrý. Na to teda potřebujeme 40 gramů másla, já se obávám, že budu asi potřebovat víc, když mám těch cupcakeů nějak jako víc. Požívala jsem se 6, mám jich 10, takže dám trošičku víc toho másla. Potom budeme potřebovat jedno žervé, trochu vanilkového cukru, nebo zase to vanilkový aroma, a tak 140 gramů močkového cukru. To jsem teda zvědala, jak se to vůbec spojí, mně to přijde hrozně moc. No a pak nakonec nějaký to zdobení, já jsem si vzala tady tohleto takový čokoládkový, nevím co to je. Lepší jsem nenašla. Připravím si mixer. Bavím se, že jsem to tam měla přesypávat až jako postupně. Ten cukr bude to možná trošku sněžit, takže jejda. Tak se uvidí. Tak, krém teda vypadá takhle, je teda sladký jako svině, jo, ale no, vezmu si teda svoji zdobičku novou, vezmu si tady tohleto vykrajovatko, tady to zdobítko, jak na šlehačce, ježiš, to je ale neskutečně sladký, doufám, že se to tady na těch kapkajcích trošku ztratí, doufám, tak sladký nejsou, tak, teď jak to tam dát? Tak a zdobíme možná. Jo, ježišmarja. Pěkné. Tak, úplně akorát mi to vyšlo, vypadá to fakt krásně. Jsem nadšená. A ulepená. Tak, vezmu si zdobeníčko, který doufám rozsvítí po celé kuchyni, jak zvládnu. Takže takhle vypadá finální cupcake. Vypadá to krásně, doufám, že budou teda i dobře chutnat. Jsou fakt krásný, jsem ráda, že se mi povedly. I vzhledově, i snad doufám na chuť, já myslím, že na chuť jsem tam taky neměla co zkazit. To je pokydaný tedy. No, teď je dáme teda do ledničky, aby tuhle hlavně ten krema neroztek se nám, když tu máme tak hezky nazdobený, že jo? No a necháme to třeba uležet do druhého dne a budou. Tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že třeba cupcakey vyzkoušíte, já jsem strašně ráda, že se mi povedly, jsou fakt krásný a ještě v těch růžových obouvích, je strašně hezký, takže teď je dám stuhnout, ať se mi to neroztoče a můžeme pak jíst. A recept vám a fotky ještě vám dám na blog, abyste to měli tam hezky podrobně sepsaný, ať to nemusíte lovit z toho videa, video je jen tak jako pro inspiraci a když teda budete chtít koupit tyhle cupcakey, tak koukněte na blog, budou tam recept, fotky, všechno, takže k tomu určitě mrkněte a já se s vámi teda těším u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!